7. 2025 mám po registraci. Vysmátý před startem, uvidíme, co bude po startu. Hlavně se to povedlo, letos nemusí, ale jak budu věřit, že se to povede. A doufám, že budu stejně happy, stejně šťastný natáčet video ve Franu. Tak když ne, tak se shodnu zboží. A budu to zkoušet příště. Je to nádhera, úžasná atmosféra. Strach sice je, ale těšení taky. Uvidíme. Budu dělat průběžně nějaké fotky a videa ve startě. Zatím ahojte. Já se natočím. Jsou tady s bráchou, ten nechce být záběru. Ano, nikdy mě nedává. Je 7:34 večer. Takže za 3 hodiny, za 3,5 hodiny nám to začíná. Za 3,5 hodiny to vypukne. A poběžíme. Kde je digitální tabule? Tam a za ní. Tam je vidět vrchol, tam je vidět. Tam je Javorový, Malý. Děkujeme Adrianovi. A teď se pomalu a jistě dostáváme k bodu, který se rozlišoval. A to je čas, který hned poté, co Adrian vypouští své úkoly, znamená tímto zněkem se nastavují takže Adrian může a v tuto chvíli jako zvu na pódium našeho minuty do startu. Už lítají drony. Vidíš, jo? 4 minuty do startu. Tribuna plná lidí, to neuvěřitelné. Zažívám vám to podruhé v životě. Takže Malý Javorový a lidský hlad dolů. Není vidět. Jsme pod náma. Some came in. 97 to go. First climbing behind us. Came in, 90 to go. Krásná řeka. Loni jsem tam strávil 3/4 hodiny, poblutý, posraný. Ale to zatím dobré. Tak jsem na krásné, 1,56, měl bych tady být 5 podle čata GPT, to je asi nějaká mílka. Vyrážím z krásné v 1,57 o 56. Moc to pálím, cítím, že vadnu. Na druhou stranu prostě makám, no, snažím se nahrát minuty. Bude to boj, bude to těžké. Mám za sebou 20,3 km. Takže anglicky. A nebo to dám do dalšího videa. Přátelé, pokračuju. Jde to stuha. Ale já chci vidět červený koberec na vlastní oči. Dobré noci tam. 20 km in. 84 to go.
85. We'll see you at the next aid station. 30 km in, 105 to go. 85 to go. Yeah, 75 to go. 30 km in, 75 to go. Tak jsem v krásné. Já mám trošku delší pauzu, než jsem předpokládal. Jdu si dotankovat. Mám nějakou krizi korňa. Musím to překonat. Jedu plus minus podle schématu. Možná trochu rychle, ale neudržím to. Je to moc rychle. Nevadí. Nějak se tam dokutálím. Lisa. No, zima. Mlha. Ale jsou to zasvítání. Suká, hnusné to. Prší, fouká, mlha. Mám za sebou 40 km. 65 dní chybí. Trošku mě to děsí, ale 65 už bude asi snesitelné. Ale to zima si se obleču. Fučí ledový vítr. Všichni se odlíkají. Je tady hospoda. To si radnice hospody. 48 km in, 57 to go. Tak mám za sebou 48,5. Ještě 57 mě zbývá zhruba. Už jsem za sebou nechal Ostravici a jdu se drápat na ten nešťastný smrk. To bude šichta, to bude kvít. To je strašně dlouhé, nekonečné stoupání. A budu umírat. Pak se běhnu do Čeladné, jestli vydržím. Z Čeladné mě čeká hajzlik Čertův mlýn. Toho nemám rád. Za ním jsou pustevný hned. A pak už to začím hlavou, jak se dostanu na pustevný. Tak zatím čau. Škrábeme se na Čerťák. Toto jdu pěšky. A všechno mě čeká, tam je Čerťák v mraku. Čertův mlýn. Mám to plné bačkory. 49,3, skoro 50 kilaků. Bude za mnou. Smrk. Běžím dolů. Ježiš, jak suká. Jak ten zbytek dám, to nevím. Pojď, kámo, já tě pustím. Děkuju. Lidé, já vás vítám. Ahojte. Vy jste tady všichni na mě čekali, já vás mám rád. Pustevný. Jdu dolů na Rástoku.
Už to mám plné kecky, ahojte. Ale furt jsou fešák na kameře. Ale smrdí mě. Ale neříkejte to holkám. Už mě houká. Tak, 0,76, 4340 výškových. Vychlám, stal jsem půl litra plnotučné Tatry mléka. Čekám, kdy mě to chytne. Když si toto video použiju, tak budu muset celé vypípat. To mě teď vůbec netrápí. Takže čaute. Jdu na ten zasraný seběh tady. Nechutný. Už vím, že když se tam dokotulám, tak tu 22 hitnu určitě. A když zaberu šponu, tak podně hitnu i 20. Ale ženo, ne, babi, čas. Nějaké 20 babi nezajímají. Já chci mělvku, jak si ty, Anko. Houkám. 83 came in, 22 to go. Jdu proběhnout radost. Ach jo. Díky. Tento pohled miluju. Lisa. Smrk. Čerťák. Radhošť. Tam jsou někde postavení. Před Lisou tam je Javoráč. Brutál. Takže to hnus, to kde jsme všude byli. A Lisa. Jak to člověk vidí. Jo. No a já, tam je Lisa. Tam vzadu nad pleškou Smrk. Až radost. .6 in, 96.6 came in, 6 to go. They say 5, but it's gonna be 6 or 7. Nevertheless, no climbing. It was the last climb, but there's only descent. Pretty awful, pretty long, but decent. So 6 can to go. Looks like we'll make it. Tady jsou na 97. a dolů tak 6 kiláků, říkají 5, ale já myslím, že to bude 6. Už jenom klesání, sice hnusné, ale klesání. Wow. Tak. Mám 2 hodiny na to, necelé, abych to dal do 20. Já to dám. 100 to in. Last 300 meters to go. I can't anymore. I'll be under 90. Neuvěřitelné. Dobíhám za světlo. Nemůžu holky natáčí.
nebo tak na druhé straně si to převezmou. Přátelé, kamarádi, sportovci, já se dívám, se bude na tom spolu stanoviště. Ahoj Zuzko, jdeme pro krásný vidět. Máme další další borce, kteří nám dobíhají na velikářské náměstí. Roman Zezulka. Roman Zezulka. Zuzka za to bude i říká velikářský náměstí. A jinak se snaží o spolu mají, že to je něco nekonvenci, tak aj tak jsem dělal na to, že to Martina pozbuzovat. Jinak Zuzko, ty se tak šíte, to jsem tam chtěl, je to úžasné. Já jsem mluvil, že si ještě byl dobrý a potom se to chtěl. Kubo! Jakub Eifer, Dominik Šmarda. Tři a půl hodiny zlepšení, 18:50. Se budu brečet. Šrpíci, dokázal jsem to pro vás. Celou dobu stopisy, kdy jsem vyzval Dikomeda. Já jsem šťastný, moc věd. 18:50. To není možné.